Dobrý den, rád bych vás pozval na Vyšehradské fórum, kdy budeme rozebírat téma, jak vždy investovat ziskově. A nebudeme se tentokrát bavit o tom, jak vydělat peníze investováním, ale tím, jak zvýšit své uplatnění na trhu práce, zařazení na trhu práce, jak zlepšit své kompetence, dovednosti k tomu, abychom vydělávali mnohem víc peněz, než vyděláváme dnes, čímž se vyrovnáme jednak s tím, že nám spoustu našich úspor a reálného příjmu kousla inflace, a jednak získáme prostředky na to, abychom potom v nějaké rozumné investiční strategii dokázali své peníze ochránit a rozmnožovat. Tak vás zvu na letošní ročník Vyšehradského fóra a těším se na to, že z toho budeme mít společně užitek.